Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Mendou. Čus. A mám tady po další době hide and seek, protože tady máme nový mod. Napsala mi to jedna slečna, takže děkuju. A my si to jdeme vyzkoušet. Ještě jsme to s Mendou teda nehráli, teda předpokládáme, že tam můžem, nevím, se naklonovat na jiný věci, nebo nevím. Těžko říct, jako uvidíme, co to jako reálně bude, je. Klon mod. Venda chytá. Jinak ne. Je tady i nová mapa. Já jsem si chtěl to zahrát. Dobře, tak asi očividně bude škola, tak tam to bude asi možná jednodušší, aspoň víme, jakoby tu mapu známe všichni, takže si myslím, že tam si to aspoň vyzkoušíme a budeme vědět teda o co go. Jo, a já musím teda čumit, co jak. A jo, ono se tady i dělá jako nově. Jak to teda funguje, jak to já vypadá? Já vůbec nevím. Jak nevíš? Pojď se mi tady jako něco... WTF? Najednou mi tady vyskočilo něco, že si můžu něco koupit, víš? Okej, jo. Co je? Nic, to ti říkat nemůžu. Maki! No. Řekni mi to. Ne. Řekni mi to, Maki, ne. No. Nebudu ti to říkat. Neštuj mě a řekni mi to. Já se bojím toho, že to bude prostě totálně něco šílenýho. Jak je Maki nasticha? Dobrý. Jak dobrý? Dobrý, už jako někde jsem a už teda asi jste všichni pochopili, ne všichni, jako úplně doslova nemůžu říct, že to teda chápu, jo, ale nějakou představu asi máme, jak by to asi, nebo jak to asi funguje, teda ten klonovací mod. No a jak teda? Já ti to říkat nebudu. Nechci mi říkat, já už jsem chytil 3, jo. No, to je dobře, už jsi pochopil aspoň, co to je, ne? Takže všichni jste jenom počítače, jo? Jo. Tak jo. Proto jsem ti to nechtěla říkat, protože můžeš fakt odpadat do všech počítačů a vlastně náš najdeš. Takže jako když se to tak vezme, když najdete někoho, kdo vlastně je ten jeden item, tak už automaticky víte, že teda je jich víc. Co je vůbec tohleto? Takový, ale takový trošku divný mi to teda přijde, no. Jako, nevím. Houby, to jsem jako neviditelná. Jak to, že jsi neviditelná? Ne, já nevím. Teďka jsem něco udělala, absolutně nevím teda co. A hejbat se nemoc nechci. Jedem. No, kde jste? Ještě, tady máme počítač. Tak tohle nevím lidi. Napište mi prosím do komentářů, co znamená tohleto, když jsem dala tohleto, jo. Ale asi bych řekla, že teda jakože... asi na mě nemůžu jako klikat, nebo nevím. Ale poslední doufám, že tam tohle není vidět. Maky poslední dva, jo. Poslední dva, spíš poslední jeden, ne? Teda jen, to seš ty, jo? Jsem já! Ty zmetku, a kde se schováváš? No. Tady, nazdar. Sakra. To je easy mod, co to je? To je, jako jo, je to jedno, že jsi chytil 8. Jo, já mně přijde, že jsem chytil úplně všechny, jo. Oh. To je jednoduchý jak sviň. No jako, musí se nechat, že jako dobrý nápad, ale fakt jednoduchý. Prostě, když víš, co máš hledat, no tak klikáš do všeho a je ti to úplně jedno. No do toho jednoho, že jo, stačí. No. Jakoby, na tu jednu věc, ty jo, ale jako dobrý mod, takový zároveň jako blbý mod. Já bych právě čekala, že třeba jako, že si budeme moc naklonovat třeba ty různý i věci v tom, který ještě my vlastně nemáme, jakoby, který nejsou v té nabídce. Jo, no. A hlavně kdo to zvolí, jako co vlastně budete? No to nevím, ona se ti tam ukáže jedna velká tabulka. No. A tam máš všechny ty itemy jakoby vyobrazený a no. Ty na něco můžeš kliknout. Asi jakože ty, nevím, třeba 6 nejvíc, který člověk jako kliknul, tak mezi těma se pak vybere. Jo, takhle. Teda aspoň tak jsem to pochopila, jestli to je špatně, tak sorry, že tak mi to napište do komentářů. Já teda asi očividně jako budu hledat, jo. Jo. Hledáš? To si okay. Užij. V restauraci to je nejhorší. Okej, tady je všechny barvy po jedný. Krása, já mám nový věci do restaurace. Do prčic. Já si to, třeba restaurace si doteď pořád jako nepamatuju, že tam jak je tady dlouho, že jo? No to a teda. Prostě, nepamatuju. Tady se někdo zmenil. No. Tady mám červený. Uvidíme, Maky, jak tohle to zvládat. Ono je blbý, že tady se hodně často lidi bugujou po tu kuchyňskou linku. Nevím, jestli to stále jde, ale to asi se dozvíme, jestli teda tady něco bude nebo nebude, chápeme se. Jeden konťák, jasný, sem asi nikdo nepůjde. Okej, okay, no, stoly. Tady jsou 2, 4, 3, 4, okej.
a 3 červený. Mhm. Já jsem Stejně si to nepamatuju. Tohle tady bylo? Nebylo. Maky, no. Počkej, proč jsi byl tady jako na zemi? Já jsem nebyl na zemi. Byl jsi na zemi. Já jsem byl na stole jako svíčka. Hej, tak to pak uvidíš, jo, byl jsi na zemi. Teda já Aha, jsem tak tě to je super, na ty zemi. Jsi tam u mě ani nebyla, no co to je zase za bugy tohleto? Jajajaj, že by tady byly, ale můžete si všimnout, že trošku tady glitchujou ty židla. Tak pak se koukneš, až to budu stříhat, ale fakt si normálně byl na zemi. Aby si věděla, běž teďko k tomu stolu, co je tady nalevo. Tak přesně na něm veprostřed jsem byl jako svíčka. Jaj. A ty jsi byla kde? Já jsem byla úplně na začátku. VTF? Já jsem akorát prostě vešla jakoby vlastně jako chytat, že jo, hledat. Tak to je otrava teda, jakože vám to takhle... No, jsou tam chyby asi, očividně. Hrozný, a já musím být součástí té chyby, jo? No, očividně ano. Očividně ano, radši to zkusíme, sice jo, měla by tam být, vím o tom. Tady je nějak poměrně dost kytek. Tady tyhle dvě určitě nejsou. No, a co ti ještě chybí, poslední, hele? Ty vago. Chceš radit? No. No tady to vůbec není. No, mi to tam se ukázalo, že to je kytka. No, tady ne, běž tam, doprava. Ještě doprava trošku. No je to teďko přesně před tebou. Že to je ono, já jsem si to myslela. Uhu. OK, tak to bylo poměrně taky jednoduchý. Ty krásně. Počkej, vážně jsi mi taky chytla 8. Tak to je docela dost zajímavý teda, no. To je nějaký divný, ne? No. Malinko. Myslím si, že ta hra má nějaký chyby. Malinko možná? Možná se jim tam něco jako pokazilo, ovce. Já jsem dostal pěkný kovej košík. Nevím, co to bylo. OK. Počkáme si teda těch 15 sekund na další hru a doufám, že už teďka to bude snad v pohodě. Snad už žádný chyby konečně. Snad. Máme tady klona. Já jsem to dávala, Venda chtěl normál, ale já jsem to dala, aby to viděl i on. Jak to vlastně vypadá. To je kravina. Nevím, co viděl. Asi spíš no, zrovna market, tyjo. No právě v supermarketu to bude velká sranda, no. No, tvago, ježišmarja, nesnáším, jak přesto přecházím furt. Boha, musí to být na zemi. Takže co teďko, Global chat, Team Chat is on. Jo, ty si vybereš item. Ty můžeš si, nevím, třeba kliknu na tohleto. Jo, tak, ale, jo jasně, já z tohohle si něco vybere. Jo. A, to je dobrý, to co jsem chtěl. To jsi chtěl, jo. No, ty. Raketu. Já nevím, já jdu třeba sem, jo, tady málo kdo... s raketou možná se občas můžeš probugnout jako pod něco možná třeba, že jo? No jasný, chápu. Jak ale to jenom zamýšlíš? Někdy, no. Jo, oh, já jsem se... Mně se to povedlo. To je jako fakt. Aha. Boha. Okej. Okay. Jo, Maki, já... To si jak srandu, ne, že to fakt funguje. Víš pod čím jsem? No. Jak máš veprostřed takovýto divný zvuky, jak máš veprostřed to ovoce, no. Jabka a takhle, tak já jsem přesně pod tím. Počkej, protože ta raketa se přesně vejde pod to. Jo. To je hodně hustý, co? A vypadá, tady lidi to taky tam tady jsou. Všichni tři, no. No, to je hodně dobrý tohle, to se ti přiznám. Kdo mě vystrkuje? Seš venku. Sakra, jenom kvůli tomu, že tam do mě někdo šťouchal a vystrkoval mě, to já se na to vykašlu dneska, tady no se vejde na pěst. Šťouchal. Jo. Já sem bych se, ale tam bych se nevešla, to je taky blbý. Já teda jsem tady v tom malém skládku, jo, abys věděl teda. No. Jsem tam úplně jako v rohu, jako jsem vidět, jo, když prostě takhle objedeš tou kamerou, ale očividně tady někdo chodí jak ocas a jeden je zrovna v tom skládku, no tak se na to podíváme. Dobře. Ale dobrý, neviděl mě. Jsme teda poslední dva a to jsem já. Aha. A tady týpek u mě taky ve skladu. A ten je zrovna vidět, takže se divím, že jeho nevidělo. Já tě jdu taky spektejtovat, počkej. No já si myslím, že to možná i dáme, i když jako máme 100 sekund, což je jako dost, ale myslím si, že bychom to mohli dát. Očividně tady ten týpek nebo týpka, která teďka právě tady fakt do toho koše, tak asi nepochopila, o co teda ten klon je, nebo o čem to je takhle. Asi ne, no.
řekli Kala úplně asi na všechno, tak proto taky umřela, že jo? Hlba. Pierní, který musí nás hledat, ale okej. Okay. Tady to asi očividně taky ještě někdo nepochopil. Možná. Možná. 60 sekund, uvidíme, jak to bude vypadat za 50 sekund, ale řekla bych, že úplně stejně, takže na to si spíš my s Vendou teda počkáme a počkáme si prostě těch 40 sekund. Chybí nám 7 sekund a je to stále stejné, takže jsme vyhráli s tím týpkem nebo týpkou, takže krása, krása. A dali bychom si s Vendou ještě klasickou hru po delší době, ať to jo. Prostě taková ta klasika, takové nenáročné, že jo. Takže ještě budeme hlasovat teda pro jednu hru a řeknu vám, že tyhle ty, jak jsou tady takový ty označení na té zemi, že si to můžete koupit, tak spíš se mi, nebo takhle, spíš mi přijde, že ten hide and seek hodně šel do toho, jak to říct, za prodání. Za prodání. Jako, no, jako že chtějí hodně robuxy. Jo, to asi ono. Že tak, no, líbilo se mi to tady, když to dali, nebo to rádio, ty pěti tady nebylo a tak, no. Dáme teda klasiku, budem doufat, že to teda vyjde. Vašku, klasika. Dal jsem klasiku, neboj. Dobrý, klasika teda naštěstí vyhrála, ani jeden bychom teda neměli chytat. Myslím, pravděpodobně, dobrý. Dobrý, A mám chuť třeba na... No. Dala bych si kemp. Teď jsem taky dal. Dala bych si kemp, to je taková ta klasická mapa, u který víte prostě kde co je. Takže schovám se lidi za moje oblíbené... Za co? Maso na lososa na tom, na roštu. Maso na lososa na roštu? No, chápeme se. Jaký zajímavý, jak to Makina řekla. Dobře, já jsem se schoval teda za... Už jsem maso. Já jsem košík. Jo, vidím tě, vidím tě. Piknikovej, vidíš? Ano, ano, krása, krása. Takže Vendo. Uvidíme, jestli mě jako někdo chytne. Počkej. A tady piknikovej koš není, ne vůbec? Je tam, ale co jako kdybych ho dal sem? To jo, spíš, na to. To je spíš takový to jako... To je možná lepší. No, to by mohlo jít. Teda pokud ti neprozradí ten... Pablb. Ale já jsem si dal to lock, takže uvidíme, no. No jasný, ale tak chápeš, že on tam furt... Já nechám, proč nejde nikam jinam. Já bych šla na tu deku. On si dal jakože na ten druhej toast, ježišmarja. Jo, to vypadá ale taky dobře, ale... Když by si toho člověk, jakoby, jak to říct, všiml, tak to je jednoduchý. Jo, to jo. Hele, uvidíme. Těžko říct. Ale všiml jsi, že chytají jenom dva lidi. Jo, ono nás je tady poměrně málo. Aha. Takže se nedivím. Ale takový nezvyk, že většinou vždycky jsou ty 3, 4, ale 2. Uvidíme, no. Asi až odejdou trošku... Co? Jak tě mohl fláknout na takovou dálku? No to je to samý ten bug zase. O můj bože. No, tak hold hide and seek máme zabugovaný. Jak si? Pokud se vám to taky stalo třeba někdy, tak nám to napište do komentářů. Protože je to, myslím si, že je to dost velká škoda. Je to pěkně na prd. Je to pěkně na prd, ano, ano. Totálně. Chybíme poslední dva, což já jsem tady ten losos a týpek tady jako sandwich tady pobíhá, nebo týpka. Vika. Joha, Jojo, tak určitě mě taky našli, určitě. Nevadí, bohužel hide and seek je teďka zabugovaný, takže budu doufat, že to spíš opraví a třeba někdy do budoucna si to zahrajeme, až to bude opravený, protože to jinak asi nemá smysl. Moc ne. A my se uvidíme od dalšího videa, takže doufám, že se vám líbilo představení nového modu, či mapy, bohužel mapa nová nebyla, je taková nic moc, ale nevadí. My se uvidíme od dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.